To už je to finále. Člověk vidí, že to má ustabilizované, se může podívat na lidí, jak vlastně pod jakým úhlem a jak to klesá, jak to letí. Glide slope. Glide slope. Glide slope. Glide slope. Glide slope. 50, 40, 30, 20, 10. Perfektní. To by bylo lepší. Já jsem se nemohl zorientovat tím právě z toho strany. Já jsem tam vždycky hnal jako do středu, ale já se musím držet jakoby vlevo. Jo. Hmm.